Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme další díl ze série Traincraft Servers, to je největší série, která tady vůbec je, no nic nevadí. Každopádně máme tady hnedka první replay takhle ze začátku. Začínáme na samém konci takové té vedlejší tratě, která je taková v podstatě furt ta nákladní spojka. Je to někde u Čtyřkova, myslím si, že většina z vás zná, a když řeknu název obce Lipánkov, tak si někteří z vás jako asi dokážou odvodit to, o čem to vážně je. Vidíte, že jsem začal nějakým jednoduchým náspem a vůbec jsem se s tím neštval, prostě jsem to navedl někam do přírody, vůbec jsem nějak neřešil, jestli to vede rovně, jestli to vede do oblouků, nebo prostě jak a proč by to mělo nějak výst. Každopádně nemohl jsem ten násep teda nechat pouze náspem, protože to chtělo nějaké další změny. Například to, že jsem tam přidal trávu a nenechte se zmást, tohle to bylo ještě před nějakou tou hlavní érou keříků, které právě teďka, protože ty replaye jsou docela i starý, myslím si, že ty první jsou starý možná i rok, ale tady jsem ty keříky ještě tak moc nehrotil, takže jsem nejdřív přidal teda tu trávu, pak nějaký dokonce slunečnice, protože slunečnice jsou pěkné kytky, no aby se taky neřeklo, tak jsem sem nějaký ty slunečnice přidal i na druhou stranu, prostě jsou na hodně místech kolem té tratě, což si myslím, že není zas tak špatný nápad. No a když už tady byla řeč o keřících, tak nějaké ty keříky jsem si sem musel přidat, protože jsem se s tím nějak neštval, nedával jsem jich tam tolik na tak moc hustá místa, prostě že jich tam nebylo tolik zahuštěných. Byly sice nějaký větší než normálně stavím, ale nebylo jich tam zase tolik. Prostě takový trošku jiný kompromis, než děláme právě teďka v těchto posledních momentech. No a jelikož jsem strašně moc chytrý člověk, tak jsem si tu trať navedl k nějakému jezírku. A to jezírko se mi nechtělo úplně zastavovávat a překonávat to nějakým náspem. Tak jsem se rozhodl, že si tam postavím nějaký pěkný mostek. Ten most jsem udělal z cobblestoneu. Přemýšlel jsem, jak udělat tu horní část, protože se mi nechtělo to dělat klasicky čtvercově, že tam pak přidám nějakou zeď a tak podobně. No tak jsem se rozhodl, že to vyřeším nějak prostě jinak. Dal jsem tam ty nějaký schůdky, jak vidíte. Ty schody byly dost zajímavý a nevím, myslím se, máme radovat, že to dopadlo dobře nebo špatně. V každém případě, jelikož tady máme video o celé té trati, nebo vlastně o její polovině, ale o tom se povíme více za chvilku, tak jsem pokračoval potom hnedka dále. Vidíte, že jsem tu trať vedl nějakým lesíkem a nějak jsem se s tím moc neštval. Nakonec jsem teda došel opět k nějaké vodní ploše a s tou jsem se musel taky teda nějak vypořádat, ale samozřejmě jsem nechtěl tu trať nechávat holou do té doby, než vlastně dostavím všechny koleje, všechny kolové prvky a tak podobně. No a tak jsem se opět vrhl na velmi oblíbenou činnost sázení trávy a sázení nějakých těch pěkných keříků. Se musím přiznat, že jsem dělal teda hodně důkladně, že jsem se na to nějak nevykašlal, že jsem si prostě precizně dal nějaký cíl a toho cíle jsem se držel. No a samozřejmě potom, co jsem ten cíl splnil, tak bylo na čase si postavit nějaký další mostek. Tentokrát jsem to neudělal z cobblestoneu, ale udělal jsem to z nějakýho klasického dřeva. No a jelikož asi nemusíte být tak bystří, aby vám došlo to, že dřevěný mosty nejsou tak odolné jako kamenný, tak tady bude samozřejmě snížená rychlost. To jsem udělal zároveň trošičku schválně, aby to prostě nebylo furt jenom jednotvárný, že jedete s tou samou rychlostí všude a tak podobně. Tak aspoň si tady takhle přestel ten jeden mostek budete muset trošičku více zpomalit. Jak říkám, jestli to je dobře nebo špatně, to už je na vás, ale podle mě je to takový pěkný prvek, který té trati dodá trošku realističnosti. No a samozřejmě s tím mostkem jsem si trošičku více vyhrál, že ty pilíře jsem udělal jinak než normálně, dokonce jsem tam ten most hodně rozšířil, aby to vypadalo prostě opravdu jinak, než stavím ty mosty klasicky. No a podle mě ten most dopadl o dost lépe než ten předchozí, ale tak to je očividný, protože tady máte aspoň nějaký lanterny, nějaké zábradlí a celkově prostě ten most vypadá trošičku jako realističněji. No a zakončíme povídání o tomto městečku, které se mimochodem jmenuje Lišov, to bych taky mohl teda už jako po 3 minutách videa zmínit, no ono je teda těch minut asi vítal, to je teďka jedno, protože teda máme teda poslední replay, třetí a v tom replay se taky dějí krásné věcičky. Bohužel stavení zastávky Lišov zastávka nevyšlo, takže tady máme krásné stavení dalšího dřevěného mostku a nějakého pokračování tratě. O tom, jak to bude, asi povíme hnedka po tom replay, každopádně teďka teda máme důležitější ten replay. Chtěl jsem udělat úplně ten stejný most, jako jsem stavil před tou zastávkou Lišov zastávka, kterou vidíte v levé části obrazovky, takže opět nějaké zpomalení nás tady čeká přes ten mostek. Opět jsem ten most udělal v podstatě stejně, jako to už asi nemusíme více komentovat, jenom bych rád jako podotknul takový ten krásný detail, který se mi tam strašně líbí. A to jsou ty pilíře, které v té části, ve které jsou ve vodě plus jeden blok nahoru, když přepočteme nějaké vlny, tak jsou tmavší, jakože více smočené v té vodě, než jsou ve zbytku své existence. Je to takový jako fakt jako miniaturní detail, ale mně se ten detail strašně líbí. Mi schválně klidně napište do komentářů, jaký vy na to máte názor, jo, ale můžete fakt vidět, že moc těch změn oproti tomu předchozímu mostu, kromě délky, tam teda opravdu není. Samozřejmě pak jsem si načetl nějaké další pokračování té tratě, načetl jsem si dokonce nějakou rychlost, která tady má být, ale
nakonec to všechno vyšlo úplně jinak. No a o tom, jak to vyšlo a jak to mělo vyjít, to si můžeme povědět právě teďka, protože je tady nějaký čas na menší story time. Ještě jednou vás vítám na zastávce Lišov zastávka, no a vidíte, že tady teda bych řekl, že to je finální. Samozřejmě možná nějaký detailíky by se tady do budoucna mohli udělat, ale to už bychom pro dnešek museli nechat, protože bychom to dělali do příštích 5 let a to se mi úplně nechce. Každopádně tady to jsme stavili na streamech a i na těch streamech to vypadalo, že replaye, který nahrávám, vyjdou. Bohužel, jak už to tak klasicky bývá, tak ty replaye nevyšly. Takže společně s rychlostí 60 km v hodině si proletíme tohle ten úsek, jsou tady všude keříky, mělo by to být všecko už v nějaké finální podobě. Samozřejmě to, co ve finální podobě není, jsou první a poslední konce tratě, a to je buď ten dvoukolejný úsek, který by tady měl mít dokonce i nějaké stavědlo, pokud se napletu, ne tak jenom prostě nějakou odbočku, ale třeba nějaký zbytek nějakého starého stavědla by tady byl úplně v pohodě. A potom úsek tady tohodle toho města, nebo dejme tomu, že už jenom toto nádraží, protože most a část za mostem je hotová, což teoreticky nádraží si můžeme postavit. Tady to město nemusíme tak moc rotit, ale více bych ještě pak na konci videa pohrotil tu trať dvoukolejnou, ale to jsme se teďka dostali daleko od hlavního záměru této části, protože podívejte se na to, jo? Je to tady krásně zasněžené, má tady krásně keříky. Podle mě takhle by ta zasněžená trať měla vypadat a mně se to strašně líbí. No a vidíte, že takhle ta trať vede v podstatě až do nějaké první nácestné dopravny. Ta první nácestná dopravna se nachází tamhle za tím mostem ještě docela velký kousek. Mimochodem, ano, je tady docela moderní most. Vím, že tady takhle není nějaké štěrkové lože pod kolejnicema, které nemají dokonce ani pražce v tomto místě, ale myslím si, že při rychlosti 60 km hodně to úplně nevadí. No a tím, že tady takhle přiletíme tento krásný menší násep, se dostáváme do té jedné dopravny a ta dopravna se jmenuje Sněžná lhota. Proč je to Sněžná lhota, asi nemusím říkat. Opět stavili jsme to na streamu, klidně se na ten stream podívejte, pokud ho najdete. Já vám ho hrát nebudu, protože už to je docela strašně dávno. Vidíte, že tady funguje ještě docela sign picture mod, takže to vypadá krásně. A je to taková docela zajímavá stanička, že když jedete do rovna, tak tady nemáte peron, ale k tomu, abyste se dostali k nástupišti, tak musíte bohužel do odbočky. Hele, je to takový prostě opět design, aby to vypadalo trošičku jinak než všude možně. A myslím si, že takhle to vypadá docela v pohodě. Je tady dokonce i takováhle pěkná nádražní budova, která má dokonce i interiér, jo, to ode mě teda jako není úplně ve zvyku. Ale to nám je teďka jedno, můžeme se samozřejmě proletit i kousíček dále, protože tady, dámy a pánové, což vás možná překvapí, tak nás bude čekat dokonce i replay. Vidíte, že tady takhle všude jsou keříky. Ty keříky jsem stavil na 3 části, konkrétně jsem se pokoušel o 3 replaye, no a ten jeden, dámy a pánové, prostě vyšel. Mám z toho fakt velkou radost, že to vyšlo, protože si myslím, že alespoň nějaká ta malinká část stavení těch keříků by se měla ukázat takhle z vrchu, abyste viděli třeba jakým způsobem můžete postupovat. Já vím, že těch způsobů, jak postupovat, je mnoho. Můžete to dělat po řádcích, po sloupcích, já nevím, po kolečkách, po ulitách, že začnete venku, děláte menší kroužky, až se dostanete do prostřed, nebo si označíte nějaký perimetry, ty si vyplníte, pak označíte další perimetra, tak podobně. Ono těch možností je strašně hodně, ale pak když se podíváte na to, jak to vypadá jako v konečném výsledku, tak to je prostě něco krásného a musím fakt uznat, že tyhle ty věci jsou fakt jako superové věci pro to, abyste tu trať oživili. No a když se na to tak podíváte, tak i v tomhle sněžném biomu ty keříky nejsou k zahození. Samozřejmě potom ještě musíme trošičku více zasněžit, ale tak to se vyřeší v podstatě samo, že jo. No a teďka jsme se dostali k tomu nádraží, které tady máme. Samozřejmě dneska se ještě nějak pojmenujeme. Každopádně si myslím, že teďka je nějaký čas na to, abychom si tady to trošičku zkrášlili a třeba si tady postavili i nějakou nádražní budovu, protože takhle to teda nechat rozhodně nemůžeme. Jak si můžete všimnout, tak jsem si tady takhle upravil trošku ten terén, udělal jsem takovou menší terraformaci. No a teďka, dámy a pánové, je na čase si tady takhle postavit nějakou nádražní budovu. Já bych to asi nějak moc nekomplikoval a udělal tady takhle normálně klejovou nějakou kostku. No dobře, spíše krychly. Když nad tím přemýšlím, tak to bude asi ještě spíš kvádr, ale aby to bylo jenom z kleje, tak by to by se mi moc nelíbilo. Co takhle to zkombinovat nějak takhle se sprůsem? Že by to bylo nějak takhle? Hele, to se mně docela líbí, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet dále, protože asi úplně nakonec nechci, aby to byl jenom nějaký kvádr. Je taky hezky, když něco plánujete, hnedka potom řeknete, že to takhle nechcete, no tak to je jedno. Ale já trošku přemýšlím, jak to udělat, aby to nevypadalo zas tak hrozně. No tohle to už je moc velký, podle mě. Ale i když můžeme to zkusit, jak by to vypadalo. No, jakože tady by se hodila ještě nějaká věcička, která nám trošku rozbije takový ten úplně pravidelný tvar. Možná zkusím přidat až takhle jednu sem. Nejsem si tím úplně jistý, ale můžeme to zkusit trošku zvednout a pak si vyhrát se střechou trošku. Teoreticky bychom mohli přidělat nějaký balkonky, že třeba v nějakém druhém patře se bude bydlet, což u nádražních budov není zas taková zvláštnost. Tady takhle třeba může být
zhubíte nějaký východ. Nakonec teda ty východy budou 3, tady mi ještě teda chybí jedna zeď, to by jako nebylo úplně dobrý to takhle nechat. Nahoře bychom mohli udělat úplně to samý, tím myslím jako rozměrově, výška a tak podobně. A pak by ta budova mohla mít ještě třetí patro a v tom třetím patře bude nějaká specialitka. Nějaký třeba jako extrémně drahý byteček, který by fakt stál za to. A my jsme tady něco říkali o tom balkonku, viď? Nebo o těch balkoncích, tak to bych chtěl taky nějak vyřešit. Budou to teda takové jako fakt mini balkonky, ale i to je podle mě v pohodě. Jo, tak jako zase, když si to převedeme do toho měřítka, ve kterým to je, tak si to myslím, že je v pohodě. Ale jo, to si myslím, že je v pohodě. Tohle to bude takovej dvoupatrovej byt pro nějakýho třeba miliardáře nebo milionáře, který bude mít krásný výhledy tady na celé okolí. To je takový trošku divný, že v maličko starší vypadající budově je takovejhle prostě bejvák obrovský. Ale tak to si tam můžeme dát jakýkoliv historický kontext a bude to dávat smysl, že jo? No dámy a pánové, nebojte se, že bych to takhle nějak nechal, jo? Že bych už takhle nahoru postavil jenom střížku. Mám ještě jeden nápad, kterým bych chtěl ten baráček trošičku obzvláštnil, ale na ten si musíte ještě chviličku počkat. Protože takhle z jedné strany to bude vypadat jako docela normální střížka, ale nenechte se zmást, to tady takhle nebude o celý té ploše. Celou plochou myslím tady prostě to zastřešení tady té velké budovy. No a jak už si můžete všimnout, tak tady takhle bude mít nějaký místo na terasu. No a teďka, když už máme načrtlej ten barák, tak bychom se ho mohli nějak dostavit. Myslím si, že nějaký střížek na to bude asi nejlepší. Každopádně nečekejte to, že by tam byl interiér, protože já interiéry stavět samozřejmě neumím. Takže uvidíte, jak to bude vypadat ve finální verzi za 3, 2, 1 a je to. Hele, já si myslím, že ten barážek je docela v pohodě. Když se podíváte, tak je to takovej trošku možná kýč, trošku je to možná až moc vysoký, ale podle mýho názoru je to ještě v pohodě. Mohlo by to být mnohem horší. V každém případě to bych takhle tohleto městečko nechal a ještě takhle ke konci videa bych se přesunul na tuto část, která potřebuje trošičku oživit. A myslím si, že tady opět nějakým střížkem bychom to mohli udělat, ať to nezabere tolik času. No, aspoň takhle nějak od této estakády k té odbočce, kde bychom si říkali, že si postavíme nějaký stavědlo starý. No, jakože takhle nevypadá to moc dobře, to jsem schopnej asi přiznat, ale je to prostě starý stavědlo, který už třeba jako je taky takový trošku schátralý a víme tomu, že je už i nějak třeba trošku i zazáplatovaný. Každopádně jmenuje se to tady takhle jako Lišov slunečná, protože tady máte všude kolem slunečnice, že jo, tak to je asi takhle v pohodě. Každopádně teda jdeme si sem dodělat ty keříky a pak můžeme jít slavit. Dámy a pánové, myslím si, že pro toto video máme hotovo. Když se podíváte, tak tady je hodně trávy, hodně keříků a dokonce i pro tady to místo jsou ty ikonické slunečnice úplně všude. Takže si myslím, že tak to vypadá docela v pohodě. Doufám, že i vám se tady to místo líbí. Každopádně já bych vám chtěl poděkovat za zhlédnutí. Bylo to něco jiného než normálně, takže doufám, že se vám to líbilo. A mně nezbývá nic jiného, než se s vámi zase rozloučit. No nic, tak se mějte krásně, klarujte básně a vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Tak čau čau.